Co? Pojď sem do Matěj. Kam to Kde seš? Já nechci za tebou, já se tě bojím. Kde seš? Já nejdu hitovat gridy s tebou. Nejdeš? Máš ho vůbec nebo ne? Kamo, přestaň, Davide. Teďka tady hitu totální crack. Oh shit. Ne, Davide, ne. Ty prostě Davide, crackuješ, ne. Pojď, Davide. Pořádně. Tady za třeba? Bla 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 bla. Co máš? Máš hovne. Někdo kolikrát ti nebyl. Co? Dvakrát. Kecám jednou. Já taky dvakrát. Oh. Já jenom dvakrát. Teda jednou. Guten Tag. Co Pěkně, to děláte, Davide. hej? Vy kluci, co děláte? Mě strašně serou moje editovací. Kde je zas Matěj? Mě už ví, ale Kde jsi byl? já jsem byl nad tebou. Jsem byl ve stropu. Čím ty, Matěj? Já se edituju F-kem. Matěj se edituje prostě. Matěj, ty bys mohl ale editovat jako své svaly třeba. Oh. Hej, já jsem tak lekl, co jsi tam dělal? Já šel po Davidovi. Davide, tady jsem. Ty proč mě trolíš? David dělá jako kdyby to hrál třeba 10 let. Reálně plný David. Tuhle hru hraje, prostě straží často a je opět tryhard. Jo? Ale krát jsem v trolích. Jo, No ty? počkej. Ne, to je mou klávesnici. To je tu hru živný, že jo? Jo, to je jeho žití. Nemám úplně dobrou živnou. Bude Třeba hlava jak nic. Já to nemůžu editnout. Nic není moje. Jsem co postav třeba. Já jsem ti dal třeba za 160. Give me head, please. Davide, dej ti mu záda, prosím. Aha, co dělal u mě? Jak jsi to dostal? To David to třeba vyhrává, ne? Ne, podle mě, Cibok to podle mě vyhrává. Či jako to, že jako máme taky jít po Davidovi, jo? Tak Davide, ty si užiješ takovou vídu. Tohle to vyzvařilo. Ne. Já jsem neměl přebyto. Ok. To co bylo? Já jsem začal bytovat sebe. A dělal jsem. Já se... Nad tebou. Matěj, to tady taky crack. To tady taky edituje. Matěj, to je Šimon Králek, nedělej za sebe. Ty, já jsem tě neviděl tam. Co děláš? O, to seš ty. Ano. Já jsem vůbec nevěděl, že tam ještě někdo je. Myslím, že jsem sám. More si myslel, že hraje sám. Ne, jsem si myslel, že ty jsi byl úplně někde jinde. Tam prostě teleportnul. Jasný. Komu pak voláš? No čau. Co je? Ty mi říkal, že No, co se tady Dobrý děje? den. Kamo, já nevím, co dělám. Tak to nebylo pěkný, Davide. Tak to nebylo pěkný. Jo, tak to bylo pěkný, Davide. What the fuck? Já už jsem měl málo HP ještě kvůli Matějovi. Matěj za všechno může. Čau. Já jsem mi řekl, že ji zavolám potom. To bylo tvoje holka nebo tvoje máma? To byla tvoje babička To Matěj. byla 100% jeho holka. Kamo, jestli jeho holka má třeba 50. Tak jo. Tak to bylo nevím. Akorát, že ani tak nezněla reálně. To jsi měla třeba na 4. Zněla tak na 50 třeba. bych řekl. Tak to ne. O, málo. Matěj, nedělej na mě. Kamo, já se úplně potím z toho. Matěj, to je z tebe asi. To je asi 100 kárka, který jsme ve škole. To máš za to. To máš za všechno, co jsi udělal. Pojď Jirko, to dáš. Ne. Fuck you.
Fuck you! On na mě jde, dávaj! Já jsem ale viděl Davida v pozadí, jak se blíží jenom. To si nalenej. GG, to je moc. Co děláš, že to zase? To tě podle tě zabije, ale kámo, to je tak levý, ježiši. Kámo, co se děje? Já ze mě úplně kakleku. Nebo nějaká tekutina ze mě kape. Jaká tekutina, co tam má? Kámo. A ty jsi říkal úplně vystrašeně. Kámo, to znamená... Co se to děje, kámo? Big brain. Nefunguje těla, uši. A já nechci rychle tohleto. No, to je. Tak to je. Máte, tak to jsi měl hodně těsný. Ne, tak to nebylo pěkný. To se mi ani trochu nelíbilo. Matěj, co to bylo? Jo. Ne. Dvakrát to myslím, úplně. Matěj, ty jsi zklamání. Kámo, už zase hitnul Gredig. Jirka neumí nic jinýho, Jirka je prostě strody vždycky z toho. Jirka si nemůže pomoct. On má to. Dob. A Sigma skvělý. Ne, tak to ne. Teď viděl jste video, který jsem ti poslal? Jo, mám pod... Už jsem na něco přišel. Mám prostě pocit. To prdel. To mě to sám nasral. Ne, už ne. Proč to má 100 kol? To je strašně moc. Dobře, to nemusíme dohrát. Já vím, že to nemusíme dohrát, ale jako... Proč to nemá... Je to hodně, ale tak některý kola mají třeba i 100 000. Co máš co malej zase? Co máš za hodné? Ne! Co jsi čekal vlastně? Tam ale Jirko, tvoje klávesnice, třeba mega na hlas. To trochu nefungovalo. Hej, Davide, rádi stav trochu. Ale já jsem... Mě to Gčko znervozňuje, ono je to strašně daleko a já nemůžu takto editovat zdi. Tak se to dej na F-ko. No tak pak... Čím vytahuješ třeba to hovno, takový to... Čím vytahuješ... Oh shit. Čím vytahuješ dík? Tak to ne, Jirko, Ten ne. meč. Jo, tu ne. No, já to mám na kolečku všechno. Čím vytahuješ Matěj kladivo? F-kem. Pan Nudlička. Oh shit. Matěj, dělej! A co? Co mám dělat? Zabij ho! Co bojím? Zab ho! Matěj, Ne. Postav Ne. Ne! Ne! Matěj, tam si koukal. Kdy? Uklidni se, Matěj. Já dostanu infarkt, kámo. Vždycky je čas ještě to zachránit. Jak jako, že se nemůžu vzít tvoje stěnu? No. Jakýže se... Hej, David. Pěkně! Kokotko. Teď tě zabiju. Oh shit! Pojď. Ne, počkej, nech... Tak, pojď, Davide. Let's go. Měl moc HPček. Kamo, tak to jsem jinak hitne. Oh shit! Tak to si, to prosím, já ještě že to natáčím, ty vole. Ty to natáčíš? Ne, natáčím. Čau, Davide. Oh shit, tak to byl hit. Ne. Ty jsi netrefil, kámo. Ne. Jak ses nemohl trefit? To není možnost, kámo, ty jsi měl třeba 5 hápek. Měl jsem 20. Tam měl být můj, ale. Oh shit. Oh shit. Kamo, tak Davide. Jaký máš triky magické? Kamo, Jiří třeba v to krenkuje zase. Ne.
smakovat lidi. A vidíte, tady vyspal moje M-ko zase. Tak, nahoru. Čau, Davide. Pojď. Edit. Pěkně. A ještě jeden. A do prdele. Jo, dobrý. Pojď, Davide. Prosím, Davide. Kámo, co to je za proces? No a. Oh shit. Let's go. Vole, Jirka zase volá někomu. Jirka zvolá nějaký 5letý holčice teďka. Dobře, tak jste to tady trefil. Let's go! Ještě mě. Nekrebuj ty 90s tak. To je David nebo ty, Jirko? Myslíš, že by David takhle editoval? Jako docela to tryhardí, ale... Kamolice tě trefí! Já jsem myslel, že si krásně počkal a přesně tam jsem šel, kámo. To bylo tak těsný. To je rádio. Proč si myslíš, že je v editu, co si myslíš, Jirka? Kamo, Jirko, už to vypni. Už to vypínám. Čekaj, vy už jste skákali? Už dávno. Mrdáti. Pomoc. Mati, to je moje. Ok. Děkuju, Mati, za spolupráci. Já mám trápy nějaký. Gratuluju. Oh shit. Mati je Rizzler. Ne. Proč mi Mati, to jenom asi? Mati... Oh, já mám fialový skar. Ne. Mati, já jsem zabil bossem. Mně to spadlo asi. Čauky mňauky. Matěj, ty jsi umřel? Mně to spadlo. A můžeš se připojit? No, prostě. Vystřílej, to není celý zásobník. Oprte jo! No, tak to... Neboj se ho! umírám, On má 2 hlavka. Kamara zemřel na za. Jako štětku, vole. Jirko, No. Čau, kluku. Máš. Čau, Pepo. ty duchy. Ano, správně. Černý duchy. Pěkně. Já vím moc dobře, co je. Ty zpovídáš s kamarádem. Bacha, kluku, tohle to bude... Já to vím právě. Jak se jmenuje? Štěpán? Že jo? Hej, kluku, jak se jmenuješ? Takže jdeme. Jsi mi řekl Damon? Jirko, ty máš 3 přání? Já mám 5 přání, hochu. Já jsem rybička zlatá. Já mám 1 přání, kluku. Prostě dal tenhle oblek, ten je úplně hnusnej. Ale má vůbec ne. dobrý gia. Fíle 19 budete let? No, Ne? A chtěl bys? má je to úplná hladina. Takhle nevím, Jsi řekla? Jak by to znamená? Jsem chtěl říct. Co? Že nevára. Ty nemáš. Ne, kecám. Tak to nemůžeš hrát Fortnite. Ne, on ne. To máš rád. Tam někdy. Nevím někdy. Filo, co uděláš první, když holka vyjde do místnosti? Vyjdu s ní. Vyskoč do okna. Prohrál si to. Borco, vy si to asi On tě zestřílí. Proč jsem pomalej, když běží ty míči? Tak, Protože jsi moc malý červík. pičo. Trezoru. Kdo tady furt... Tady je nějaký Rychle za mnou, rychle, nech mě zabijou, rychle. Matěj, rychle, skoč za mnou. Come on, ne.